Ahoj lidi, vítám vás u nejnovějšího videjka. Dneska tady máme tuhle stupecku Solasta Crown of the Magister. Je to taktické RPG z vrchu a tuhle tu hru už jsme na našem kanále dokonce hráli, takže jestli chcete, můžete se podívat na starší videjka. Nicméně teďka tahle hra dostala v březnu tohoto roku dvě rozšíření a obě dvě zdarma. A teďka už je ta hra úplně plně dokončená a já vám moc doporučuji si ji koupit, pokud se vám líbí hry, jako je třeba Baldur's Gate 3, který taky hrajeme na tomhle kanále, akorát, že bohužel tam je ten vývoj delší a ještě nějakou dobu potrvá, takže mezi tím jsem si říkal, že bychom si mohli udělat takovou menší sérii zase z tohohle. Takže pokud na tomhle videu prostě bude dostatečný počet lajků, dostatečný zájem, tak budu dělat další díly, guys. Teď už se pojďme vrhnout na to, co je vlastně v Solasta Crown of the Magister novýho. Krom toho, že jsme dostali dvě nové rozšíření kampaně, které nám přidávají nové úkoly, nové možnosti zakládání postav, nové klasy, nový i celý území na mapě a všechno možného, tak jsme dostali dvě úplně luxusní featurey, které bych vám dneska ještě rád ukázal předtím, než si zkusíme třeba zahrát tu naší kampaň. A chtěl bych slyšet potom i váš názor na to. Takže guys, co tady máme prvního? Jsme teďka v menu, jak vidíte, a určitě jste si všimli, že nám tady přibyly dvě nové položky. Jednou z nich je Dungeon Maker a druhou z nich je Multiplayer, guys. A tohle je naprostá pecka, protože dříve studio Tactical Adventures říkalo, že do této hry Multiplayer nepřidá, ale nakonec díky asi dostatečnému fundování se jim to podařilo. No ale to není všechno. My tady máme právě Dungeon Maker a díky němu se z téhle hry stává absolutně perfektní nástroj pro vaše kampaně Dračí doupěte, který můžete hrát s kamarádama. A to všechno za pár euro, který tahle ta hra stojí. Takže pojďme se podívat, jak to všechno vypadá. Já když si kliknu na Dungeon Maker, tak tady mám na výběr kampaně nebo lokace. Lokace jsou něco jako rychlé šarvátky, v podstatě tvořené pro rychlé hraní, abyste si tam naházeli třeba armádu a zkusili ji porazit se svýma hrdinama, který si můžete vytvářet tady. Potom máme kampaně. A kampaně jsou opravdu, tak jak to zní, celý příběhový linie. Můžou být jak velký chcete, můžete tam udělat města, můžete tam udělat celý světy a můžete nechat v nich hrát svoje kamarády a dělat jim v podstatě takovýho šéfa výpravy a tak jako v klasickém prostě Dračím doupěti. Já si tady jenom trošku ještě upravím hodinky, takže chviličku mi dejte, guys. Tak, výborně. A, tak. My teďka, co uděláme, je to, že si zkusíme jen tak pro srandu založit novou kampaň, abyste se podívali na to, jak to vypadá. A ještě předtím bych vám chtěl ukázat to, že můžete tady dole kliknout na Browse Workshop, který vám otevře Steamový překrytí, ve kterém si můžete vybrat už kampaně některých jiných lidí, kteří se jakoby vytvořili svoji kampaň a rozhodli se ji udělat public, neboli veřejnou. My nevím, jak to ještě budeme dělat, každopádně teď si tady založíme novou kampaň a máme tady několik nastavení. Můžeme si tady nastavit prostě nějaký jméno, můžeme si nastavit popis, můžeme si nastavit technické info, což upřímně nevím, co znamená, ale asi to je pro ten Steam Workshop, aby ty lidi, kteří by o tom kampaň měli zájem, si mohli něco o tom přečíst. Můžete tady nastavit autora a verzi hry, na které se hraje, což já jakoby nevím, nebo možná to je vlastně verze té kampaně asi, to nebude verze hry. Tak, a tady můžete dokonce omezit, jaký level musí mít hráči, aby se do té kampaně mohli přidat, jaký rozmezí. Takže já můžu založit, že se do ní můžou přidat třeba jenom charaktery od levelu 1 po level 1, že tam nemůže skočit nikdo s nějakou lepší postavou, anebo tady samozřejmě můžu nastavit klidně 12, což je maximum. Tak, můžu tady dokonce vybrat i nějaký obrázek, který tu kampaň má představovat, což škoda, že tady nemůžu vybrat nějaký svůj, ale nevadí. Tak a tady vidíte, že máme už takovou, jakoby, takový přehled, takový nějaký šuplíček, ve kterém můžeme vybrat tisíce různých věcí. Máme tady prvně questy, dialogy, různý proměny, které ta hra může mít, že třeba všechny nepřátelé budou mít hodně životů, vlastní předměty, vlastní monstra, vlastní NPCčka, vlastní obchodníky a vlastní nějaký třeba bedny s odměnama. Takže my když si tady v podstatě vybereme, že chceme nějakou novou lokaci, jo, já to musím ještě asi uložit, že? Jo, musím uložit kampaň takhle, teď se mi to uložilo a teďka já takhle můžu tady kliknout na novou lokaci, nebo si ji dokonce můžu importovat
z nějakého tady z toho odsuť, kde mám ty rychlé šarvátky a tak dále. Takže já když se jako otevřu zpátky tuhle tu věc, vytvořím si tady new location, tak teďka si ji pojmenuju, dám si tady třeba hospoda, nějak si ji popíšu zase pro ten Steam a tak dále. Můžu si zvolit, jaký tam bude prostředí, takže to může být třeba, vidíte, že třeba džungle, která je z toho nového DLCčka, což máme tady ukázaný touhle zlatou mincí. Můžu si zvolit, jaký bude mít vlastně rozměry, tahle ta místnost nebo ta lokace, jaký bude mít vizuální mod, takže tady asi toho moc nastavit teďka aktuálně pro tu džungli nejde, takže prostě bude tam jenom svítit sluníčko. A dokonce jaká tam bude ambientní muzika, takže já tady nastavím nějakou muziku. Teďka si to aplikuju a vidíte, že tady už si můžu vybírat hromadu věcí. Můžu si vybírat třeba to, že si takhle vezmu tenhle ten kousek a budu mít tady prostě dva břehy s řekou. A teď to můžu na sebe různě napojovat. Myslím, že by to šlo i nějakým způsobem otáčet, nejsem si teda jistý. Rotate, jo, vidíte, že to jde i rotovat, takže můžu do sebe tyhle ty políčka i různě a takhle trošičku víc zasouvat. Je to trošičku takový kostrbatý, tady to přesouvání. Nejde to úplně ideálně a vidíte, že tam ten bílej rámeček kolem toho trošičku zlobí, ale určitě se na to dá zvyknout, přátelé. Takže vidíte, že to na sebe takhle jde nějakým způsobem navazovat. Teďka já si tady můžu kromě toho dávat i různý tyhle ty, jak bych to řekl, tyhle ty jakoby propozice, že tam můžu dávat různý baráky, můžu tam dávat kusy hradů, můžu tam dávat opravdu úplně všechno, stromy, skály a všechno to tam takhle jakoby naskládám. Tak, jen nějak pro začátek. Tady mám nějaký gadgety, takže to jsou v podstatě brány, světla, takže já si tady můžu dát zase světlo někde. Tak, to musím připnout. Mám tady encountery, takže tady můžu dát dokonce takhle monstrum. Můžu tady dát právě ty různý dialogy, looty, pasti, dokonce i harvestables, takže tady můžu dát i dokonce třeba nějaký rostliny, nemůžu udělat mapu, kde se prostě bude hrozně moc farmařit. Takže já tady můžu takhle nastavit, vidíte, že se tady prostě v tomhle tom místě bude spawnovat nějaký pole, tak různou navigaci, jako různý teleportry, takže můžu udělat i třeba nějakou malou mapu a úplně třeba z toho udělat jinou hru, že udělám jenom jedno nějaký políčko, kde se bude farmařit, udělám tam teleport, na dalším políčku bude s teleportem obchodník, kde budu prodávat a třeba tam budu kupovat za peníze lepší prostě byliny a tak dále, takže z toho můžu udělat i farmařící hru, dá se říct. Tak, ono to teďka nevypadá úplně moc dobře. Já tady musím zvolit, kde bude nějaká entrance, tak tu dám tady. Musím tady zvolit, kde bude třeba nějaký exit a tak dále. Můžu tady udělat nějaký takovýhle menší propozice. Tak, to by mělo být teďka všechno v pohodě. Musím to uložit teďka a jak vidíte, tak já to můžu teďka playtestnout. Naházel jsem tam úplně random věci, je to takový trošičku kostrbatý, tohle to rozhazování těch prvků a těch kampaní. Jak vidíte, je to takový fakt jako, dá se říct, úplně jednoduchý, ale pro ten dračák to úplně stačí. A kdo hrál Dračí doupě, tak ví, že ono se to tak víceméně dělá, že se většinou hraje na nějakém gridu a tak dále. Tak, teďka nás to spawnulo tam do toho playtestu, do toho začátku, jak jsem si ho tam spawnul, jak vidíte. Mám tady tu svoji družinu, kterou jsme měli v té YouTube kampani, kterou jsme hráli vlastně minule. Vidíte, že tady mám ty harvestable, který jsme chtěli. Tady je ten campfire. Tady je nějaká ta skála, kterou jsme tam prdli. Vidíte, že tady je ten most. Takže je to opravdu hodně, hodně pěkný. Jo, víceméně tady do toho nemůžu, protože bych tady musel nastavit, že ten entrance k něčemu vede, že mě to někam třeba teleportuje. Vidíte, že tady mám exit, takže když na to stoupnu, tak se mě to zeptá, jestli chci opustit tuhletu areu a jestli chci jít třeba někam do světa, nebo jestli se mě vypne hra, což upřímně ani nevím, jestli se stane. Tady bych měl mít někde to monstrum spawnutý, takže se můžu jen tak ze srandy podívat, jestli tady skutečně je, já teda přesně nevím, kam jsem si ho hodil. Možná jsem si ho hodil někam úplně pryč, nebo někam odvandrovalo. Což je taky klidně možný. Asi jo guys, asi někam odešlo. Takže, nebo nevím prostě, někde je, určitě, věřím tomu, že někde je, ale nevím kde. Takže v pořádku.
No a vidíte, že opravdu si tady můžete vytvořit poměrně pěknou kampaň, a když si uděláte z toho nějaký hezký svět, tak si s kamarádama užijete opravdu hodně, hodně zábavy, ještě mimo tu kampaň, která se samozřejmě dá celá hrát taky v tom multiplayeru. No, takže tohle to je za mě hodně velká paráda. To je tak víceméně k tomuhle všechno. My si můžeme teďka samozřejmě vytvořit nový postavy, můžeme si vytvořit novou adventure a to přesně, přátelé, uděláme. Kdybyste chtěli, abych udělal já nějakou vlastní kampaň a třeba ji na YouTube nebo na streamu hrál s divákama, tak mi napište do komentářů, hoďte tady na to video like a pokud tady prostě fakt bude dostatečný zájem, tak to udělám. Teďka si teda pojďme vytvořit nějaký nový postavy, protože my jsme díky těm novým rozšířením dostali opravdu hodně, hodně možností. Takže si můžu vytvořit nový charakter. Přibyly nám tady tuším i nějaký nový podrasy, ale nechci úplně kecat. Máme tady teda nějaký trpaslíky, vidíte, že si můžu zvolit dokonce, jestli to jsou sněžní trpaslíci nebo kopcoví trpaslíci. Mám tady poloviční elfy, mám tady half orky, lidi, mám tady vysoký elfy, což je něco jako šlechtici, a pak tady mám sylvan elfy, což jsou v podstatě lesní elfové, a pak tady jsou půlčíci, což jsou bažiní půlčíci a ostrovní půlčíci. Takže ta hra je taková trošičku jakoby vzdálenější od těch klasických třeba D&Dčkových klas, nejsou tady, nebo klas ras, nejsou tady úplně ty nejtypičtější, ale to mi rozhodně nevadí. Já si třeba můžu vybrat právě nějakýho, kdo by byl dobrý, třeba ten Half Orc, vidíte, že ten je z toho Primal Callingu, což je ten první datadisk, který byl. A abych vlastně nekecal, já jsem vám možná řekl, že ty datadisky jsou zdarma, oni zdarma nejsou. Oni stojí vlastně každý asi nějakých 20 euro. Ale rozhodně se vyplatí koupit, to 100%. Ale ten multiplayer k tomu je zdarma k té hře. Takže tak. I ten budovač těch kampaní. Vlastně ty datadisky dělají jenom to, že můžete hrát víc klas a že máte víc příběhů. Takže to je jenom taková změna, sorry. Tak, já si vyberu tady Half Orka, já bych chtěl nějakýho druida lidi, nebo něco podobného, ale nepředbíhejme. Tady mám právě klasy a vidíte, že klas nám tady přibylo opravdu hodně. Přibyl nám Barbar z Primal Callingu, což je teda takovej klasický bojovník z D&Dčka, který si prostě zapne jakoby rage, což je takový naštvání, ve kterém v podstatě má bonusy do damage a je polovičně nesmrtelný. Pak tady máme druida, který se může různě shapeshiftovat do různých zvířat, může třeba povolávat na pomoc nějaký rostliny, který vás třeba ukotví do země a nemůžete se hýbat. A pak nám tady přibyl z toho nejnovějšího updateu tady tenhle ten sorcerer, což je teda něco jako čaroděj, nebo víceméně úplně jako není to úplně klasický jako wizard, jako čaroděj, ale je to něco, jak bych to přeložil. Nejsem si úplně jistý. Má to nějaký 3 subklásy. Úplně nevím, lidi. Nevím, přiznám se, že nevím. Založíme si druhou postavu jako sorcera a podíváme se na to. Já si teďka vezmu tady tohletoho druida a teď si můžu vybrat, jakýho toho druida chci, předpokládám. Mám tady druid circle. Takže nějaký druidský kruh. A můžu si vybrat, vidíte, že tady mám circle země, takže nějaký kruh země, který se zaměřuje jasně influence by the land, takže v podstatě jakoby na nějakou zemní magii, jakoby starověký různý zaříkávání a tak dále. Pak tady máme zpřízněné duše, což je teda něco jako, že budu mít nějakého animálního společníka. Circle of Winds, takže čerpáme naši sílu z větru a tak dále. A pak tady máme Circle of Balance, který se zaměřuje na healování a podobné věcičky. Takže docela zajímavý. No, co by se mi tady líbilo, přátelé? Mně by se líbilo asi ten klasický, co může nějakým způsobem používat rostliny a tak dále. Takže to bych takhle nechal. Features granted at higher levels. Tady si můžete podívat, co dostanete vlastně i za bonusy na různých levelech, jak budete postupovat s tou postavou. Vidíte, že na level 2 můžeme použít Wild Shape a můžeme se přeměňovat do nějaký bestie. Na větších levelech budeme mít silnější ty různé formy a budeme jakoby se vylepšovat. Na level 4 potom si můžeme zvolit
choose between increasing ability scores and gaining bonus feet. Ani nevím, co to znamená. Prostě se budeme nějak posilovat. Budeme se prostě posilovat, budeme dostávat víc bodů. Já to upřímně budu muset celý si vyzkoušet, takže asi pojďme rovnou na to. Hodíme si tady tohle toho druida. Mrkneme se na to. Teď si vybráme background, což je v podstatě něco, co nám přidává nějaký bonusy do nějakých life skillů a tak dále, do nějakého pozadí, kde jsme v podstatě vyrostli a tak dále. Já si dám tady tenhle ten Wanderer, který je taky z toho Primal Callingu a dokonce by nám to tady mělo psát, co dostaneme, takže vidíte, že my tady dostaneme proficiency do survivalu, takže jsme jakoby lepší v přežívání a v přírodě. Navíc máme nějaký nástroje na výrobu vlastně kovářského náčiní a nějakých alchymistických prostě věcí, nějaký herbalism. Dostali jsme tady nějaký paťoch, dostali jsme torčku, nějaký obyčejný vlastně oblečení a tak dále. A tady si můžeme ještě vybrat nějaký traity, jestli se jakoby přikláníme třeba k dobru, nebo ke zlu, nebo prostě k chaosu, nebo k právu. Takže ono to v podstatě to potom bude určovat, jaký budeme mít postavení v tom světě, jaký budeme mít dialogové možnosti a tak dále. Já bych tady vybral opravdu, že jsme spíš takhle jakoby takový pozitivní týpek, budeme hrát něco jako z Hobita, jak tam byl takový ten čaroděj v tom lese, si nemůžu vzpomenout. Co si ještě musím vybrat? Jo, musím si vybrat dva. Takže si vezmeme, že jsme takový fakt pozitivní, úplně až tak skoro zbytečně moc. A ještě si musíme vybrat background personality, což je něco jako takový náš flow, taková nějaká naše nějaký rys našeho chování. Jestli jsme obezřetní, egoistický, pragmatičtí nebo nějaký jakoby hodní, no tak si dáme hodný, musíme si zase zvolit dva, takže si dáme pragmatičtí a hodní. Jdeme dál. Budeme opravdu zastávat dobro, přírodu a tak dál s touhletou postavou. Tak, teďka si můžeme vybrat sorry, to byl TeamSpeak, já ho rovnou vypnu, ať nás neruší, klasicky, tak, takže za to se omlouvám. A teď si můžeme rovnou vybrat, jaký budeme mít scores, což jsou v podstatě teda nějaké statistiky, které potom ovlivňují hody našich kostek. Za každý sudý číslo od desítky nahoru je vždycky plus jedna, takže 12 je plus jedna. 14 je plus 2, 16 je plus 3, 18 plus 4 a 20 je plus 5. Takže to jsou takovýhle jakoby bonusy k hodu kostkám a když vás potom vyzve hra, abyste si hodili třeba na sílu, tak máte jakoby možnost si k tomu přičíst třeba tady v tom případě plus 3 a ovlivnit ten výsledek. My jako druid vidíte, že naše nejdůležitější statistiky je moudrost, konstituce a dexterity. Teďka nám tady hodilo nějak náhodně kostky, my si můžeme hodit random, nebo si můžeme takhle koupit body. Vzhledem k tomu, že teda v našem případě nejdůležitější wisdom a konstituce, tak bychom si asi měli naházet co nejvíc na wisdom a hodit si tady třeba aspoň 15. Měli bychom si hodit do konstituce, ať hodně vydržíme. Říkali jsme, že budeme takový charismatičtější, takže si dáme takhle body do 12. Dexterita si hodíme aspoň na 10, ať nemáme mínus, to samý s tou inteligencí. A vidíte, co hodíme si ještě jeden bod do dexterity, aby jsme měli trošičku nástřel nebo nájezd potom na nějaký používání zbraní, které mají špičku, takže na nějaký pierce zbraně a tak dále. Dokonce si tady můžu zapnout free edit, což znamená, že si asi můžu nějakým způsobem upravit tu postavu, jak chci, což ale dělat nebudem. Tak. Teďka mi to tady ukazuje, v čem mám saving throws. To je zajímavý. Předtím mi to psalo, že mám saving throws v dexterity, teda ve wisdom a konstituci, ale koukám, že mám teďka provku i ještě v inteligenci, takže možná, že bych si měl hodit víc těch bodů do té inteligence, sakryš. Tak to uděláme, lidi. Uděláme to asi takhle. Uděláme to takhle. Budeme takovej trošku víc do tanka. A vidíte, že teďka máme plus 3 na konstituci, což je teda něco jako takový jako tankování, kolik vydrží naše tělo. Inteligence klasicky, jak jsme jako nějakým způsobem moudrý, jestli nám dojdou některé věci a tak dále. A wisdom právě no, já jsem to řekl špatně. Wisdom je moudrost, ale inteligence je prostě inteligence.
ta moudrost se spíš váže k těm různým jakoby přírodnějším věcem, k tomu poznávání světa, a ta inteligence je spíš taková ta naučená inteligence, takový ty knížky a tak dále. Ale budeme ji taky potřebovat. Tak, teďka si musíme vybrat nějaký class skilly, takže co si k tomu vybereme? Vybereme si medicínu, protože vidíte, že z ní jsme proficientní, protože máme tu přírodní moudrost a budeme k tomu mít jakoby bonus plus 4. A potom by se nám líbilo, survival už mám, perception animal handling. Vezmeme si animal handling, protože to je vlastně krocení zvířat a třeba se nám podaří některý zvířata skrotit, aby bojovali s náma. Tak, teďka dostaneme spolu to kovářský náčiní a to, jakoby dá se říct, nějaký bylinkářský náčiní. Tohle máme nějaký začátečnický vybavení, předpokládám. Tady už asi si moc nic nenaklikáme, takže pohoda. A teďka si můžeme vybrat kouzla, který bude ten náš druid umět v podstatě ze začátku. Takže, OK, co tady máme? Máme tady nějaký otravný včely. Ty spely jsou teda trošičku jiný, než znám z D&Dčka, takže to asi bude trošičku jinak založený. Ale je tady Poison Spray třeba, který je hodně známý, Resistance a tak dále, Venomous Spike, Guidance, to je takový buffovací spell, tohle to je takový zase jakoby debuffovací spell, Poison Spray je klasický prostě damage. Enemy you can see within range, takže já bych vzal možná ten Poison Spray. Co tady máme dál? Magical Clubhus Attacks, jasně, tímhle tím si můžete vylepšit prostě zbraň, dá se říct palcát. Tohle to je zase buff pro kamarády. Produce Flame, Flickering Flame in your hand, Generate Light, jo, tohle to je světlo v podstatě, anebo můžeme s tím i někomu švihnout a dát mu damage. Sparkle, to jsou tři objekty, který prostě svítěj, a Venomous Spike, jasně, to je zase poison, ale budeme takový trošku poison mancer, budeme prostě dávat ty poisony a tak dále. Tak, teď si můžeme trošičku vybrat i ten vzhled té naší postavy, což bych čekal, že bude úplně na začátku a ne úplně na konci. Musíme si zvolit jméno, takže to bude třeba Grug. Tak, můžeme si vybrat, jaký budeme mít face, myslím, že to jde i takhle randomizovat, aha, to jsou jenom tyhle ty názvy těch jmen, ale někde by tady mohlo jít i randomizovat to, jak chci vypadat, ne? Nebo to nejde? Možná to nejde, guys. Můžu si vybrat, jak chci vypadat, dám si takhle trošičku jiný vzhled, dám si takovej tmavě zelený. Body decoration, to jsou nějaký tetování, můžu si dokonce zvolit, jakou budou mít barvu, tak tady si dám prostě nějakou třeba takovou zelenou, by to vypadalo trošku zajímavě. A nějaký jizvy si můžu takhle vybrat dokonce. Můžu si vybrat, jaký chci mít vlasy, takže tam dám něco takového víc druidskýho asi, třeba tohle, to vypadá docela dobře. Můžeme si vybrat vousy, jaký budeme mít. Musím říct, že samozřejmě to vytváření té postavy proti Baldur's Gateu je fakt hodně horší, ale furt je to hodně pěkný. Na to, že tato hra je indie hra a rozhodně neměla takový budget, tak je to fakt dobrý. Můžu zvolit samozřejmě i barvu těch vlasů. Já bych šel do něčeho zelenějšího, když už máme takový styl, ale vzhledem k tomu, že to vypadá divně, tak vezmu něco červeného, protože zelená s červenou sedí hezky. Můžu vybrat i barvu očí. Tady dáme něco takového možná do oranžova, nebo zkusíme tu zelenou. Ta zelená vypadá dobře k těm tetováním. Musím vybrat, jak moc budu namakaný, tak já chci být namakaný hodně. Musím vybrat, jak moc budu starý, tak si dáme tak něco na začátku. Vybrat si hlas. Good kill. More coming your way. Found a door. Tak, dáme si takovýhle drsnější hlas. A Ježiši Kriste, asi tady můžu vybrat i, jak mě mají říkat, no tak to teda super. A můžu tady dokonce napsat i nějakou additional backstory, takže něco o svém životě, co vlastně mi ta hra nenabízí sama o sobě, tak já tady můžu dopsat. Takže tady můžu dopsat třeba Lonely, Wonder of, nevím. Mystical Forest. No to ne. Ancient Forest. Nebo Swamp. Dáme si tak. Takže dáme jako, že jsme nějaký osamělý cestovatel z toho, z nějaký pradávný bažiny. Jo, to bude celá sedět kvůli tomu, že jsme takovej druid zaměřený na ty poisony a tak dále. Otevřel se nám dokonce achievement, takže to je hodně super. To
je hodně super. No a v podstatě já si takhle můžu těch postav udělat kolik chci, nevím jestli vás tím úplně zdržovat, přátelé. Já bych si ještě rád vyzkoušel teda aspoň vytvořit toho novýho čaroděje, na kterýho bych si určitě možná zkusil vzít, počkej, tenhle má bonus do dexterity, takže možná nějaký elf by se tam hodil. High elf, to je inteligence, wisdom, tady je inteligence, charisma, co máme tady, half elf. Half elfové si můžou vybrat, jestli si dají do charisma, nebo jestli si zvolej, kam si dají body. To je docela zajímavý. No, tak kam bychom to hodili, guys? Kam bychom to hodili? Tady bychom měli určitě, u high elfů bychom měli plus jedna do inteligence. Ale half elfové, jako poloviční elfové, budou mít asi nejlepší možnosti. Já si tady vezmu teda ženu a hodíme si toho sorcerera. Tak, dobrý, můžeme si dokonce zvolit tady equipment, který budeme mít sebou, což jsem si předtím vůbec nevšiml. A tady si můžeme vybrat zase nějaký origin, nějaký jako původ, nebo nějaký prostě určení toho, jaký ten sorcerer jsme. Takže máme tady draconic bloodline, což je teda nějaká dračí krev. Přečteme si o tom něco tady rychle. Takže naše boc přichází z nějaký dračí magie, byla smíchaná nějakou prostě z naší krví nějak našich předků. Nejčastěji tyhle si čarodějové prostě pocházejí někde z hodně, hodně jako dávných dob, a kdy prostě udělali nějakou dohodu s drakama, a někteří z nich dokonce označili nějaký draky za jejich rodiče, takže prostě fakt jako takový svázání s dračíma rodinama. Pak tady má nějaký mana painter, což jasně, prostě se zaměřujem hodně na nějakou jako manu, blablabla a tak dále. Můžeme vytvářet nějaký scrolly a potiony, takže to možná trošičku takový jako alchymista. Child of the Rift, tak OK, tak tohleto je nějaká jako lorová věc, že tam je prostě nějaký rift. A Haunted Soul, to mě docela zajímá. To je z nějakého toho detalisku The Lost Valley. A tohleto dělá co? Prokleté duše, který můžou prostě používat nějaký kouzla těch duší kolem nich v podstatě, těch jako duchů a tak dále. Jasně, Symbiotic další, můžou dokonce vytvořit nějaký pouto s nějakýma démonama a můžeme jako vyměňovat naší duši za tu moc, a která je prostě postupně, samozřejmě ta duše, spalovaná. Tohle se mi docela líbí, to bude takový něco jako nějaký démon nebo něco prostě takovýho, nebo prostě uzavření nějakého paktu s démonem, takže tohle to bychom mohli zkusit. A máme tady na začátku samozřejmě zase nějaký popis, takže tady můžeme samozřejmě něco jako kouzlit, nějaký kouzla, klasicky spojený s nějakýma duchama. Tady máme ještě Spirit Visage, takže můžeme využít bonus akci na to, aby jsme se pokusili vystrašit naše nepřátele nějakým naším tím démonickým zevzřením. A pak tady na levelu 6 máme Vengeful Spirits. Takže nějaký pomstichtivý duše, můžeme jako bonus akci vyvolat nějaký duše prostě těch démonů nebo něčeho takového na jednu minutu. Můžeme zatargetovat 3x3 nějaký území, který můžeme vidět na 18 metrů, a každý oponent, který do tohohle území vstoupí, tak musí udělat charisma saving throw, jinak dostane 2d6 plus charisma modifier nekrotické damage, což je teda hodně sakra dobrý, lidi, protože nekrotická damage nejde léčit, takže tohle je hodně super. OK, takže zvolíme si tady tohohle démonologa. OK, máme to tam. Můžu si to tam dát, nebo nemůžu? To možná musím zvolit až později, nebo nevím. Jo, to možná se volí až na levelu třeba právě 1 nebo něco podobného. OK, takže jdeme dál. Jo, to se volí tady. Paráda. To se volí tady. Teďka, jaký bylo naše nějaký ten náš background. Já bych chtěl, aby jsme tady v tomhle postavě šli fakt takovým zase úplně opakem, spíš taková smrt oproti tomu druidovi, a ty dvě postavy budou hodně odlišný od sebe. Já si tady vezmu třeba nějakého filozofa, to je práce zajímavě. Vezmeme, že jsme cynický a že jsme
pragmatičtí, vezmeme si, že máme sklon k violence, takže jakoby k nějakým, jakoby ne, jak bych to řekl, prostě, teď mě to slovo vypadlo v češtině, ale jako k násilí a k tomu si vezmeme, že třeba, co ještě, egoism zní docela dobře. Egoism zní dobře, jsme egoističtí a násilničtí. Tak, paráda. Jaký máme tady možnosti? My si můžeme vybrat, takže si vezmeme, já myslím, že potřebujeme inteligenci a hodila by se nám třeba konstituce nebo dexterita. Vezmu konstituci, protože ty čarodějové dost často dostávají na prdel. A potom se když tak vrátíme, ještě upravíme to. Tak, já si tady vezmu zase tohle, že si chci nakoupit. Myslím, že potřebuju do té inteligence co nejvíc. Něco do té konstituce hodíme. Wisdom taky nebude úplně marná. Něco do té dexterity, aby jsme měli. Charisma možná. Já přesně nevím, na čem budeme mít ty saving throws. Tady nám to píše, že charisma, constitution, dexterity. No, tak možná hodím ještě do toho dexterity radši. A do té konstituce. Tak, a podívejme se teďka, co budeme potřebovat. Jo, no mi to tady nenapíše, přesně. Aha. Tak jo, tady vidím, že mám saving throw na konstituci a charisma. OK. Tak to není úplně špatný, máme plus 3 a plus 4. Když možná, ne, nebudem potřebovat konstituci přece. Konstituci přece nebudem potřebovat, to je blbost. Tolik, budeme hodně stát vzadu spíš. Dobře, tady máme zase nějaký možnosti. Vybereme si teda Arkána, že rozumí hodně kouzlům a rozumí hodně historii. Dokonce si můžu vzít ještě tady Religion, takže nějaká víra a vezmeme si Deception jako klamání. Teď si můžu vybrat nějaký jazyky, který umím, takže co je Terran? Primordial Language, Elemental, Plane and Earth. To jsou nějaký elementálové, to zní docela dobře. Old Timerian, zase nějaký hodně jako starý jazyk. Ztracený, ale to je pro lidi, to asi nic moc. Drakonik, vezmu si Drakonik. Aha, já toho můžu několik, tak si prostě vezmu tady ještě všechno. Tohle ta postava bude hodně chytrá, bude taková hodně sečtělá, což se mi docela líbí. Tak, a teďka si můžu vybrat zase nějaký kouzla klasicky. Mám tady z Originu jedno kouzlo zdarma a teď si můžu vybrat nějaký kouzla navíc. Já si vezmu tenhle ten Shadow Armor, se bude hodit. Potom, co bychom si mohli vzít? Acid Splash, to je něco jako kyselina, ale to často bývá docela useless v těch hrách, nevím. Vezmu si Firebolt, Shadow Dagger, to zní hodně dobře. Tak, a co bychom se ještě mohli vzít, guys? No, co bychom si mohli vzít? Vezmu ten Acid Splash a uvidíme. A teď si můžu ještě vybrat dokonce dvě klásové spely, co mám ještě navíc. Jo, to byly cantripy, to první byly cantripy, to jsou spely, které můžu používat pořád a class spely jsou spely, které můžu používat jenom za sloty, které mám otevřený, stejně jako v Baldur's Gateu. Tak, paráda. Tak, a co si tady vezmu, přátelé? Máme tady Mage Armor, ten bývá hodně dobrý, Magic Missiles. No, co bychom si vzali? Vezmu si ty Magic Missiles, to jsou v podstatě tři střely, které můžu střelit a někomu dát docela slušnou damage. A ještě bychom si mohli vzít tenhle ten False Life. Si myslím, že bude celkem hodně zachraňovací kouzlo, se kterým si můžu vlastně, když posílím jakoby nějakou postavu nebo sebe, tak mu přidám jakoby fejkový životy navíc, aby neumřel třeba. Takže to bude takový jako kouzlo, který dokáže překvapit. Hele, tahle ta paní fakt vypadá jak nějaká démonka, se mi docela líbí, jenom možná vyměním ty vlasy. Vezmeme nějaký úplně šílený třeba. A tyhle nevypadají úplně špatně, možná. Co jsme tady vzali, guys? Tohle vypadá docela zajímavě, a i když ne. Vezmu ji úplně holohlavou. Tady je takovou jako hodně rozřezanou, že má hodně jako jizev, bych vzal. OK, tohle vypadá docela slušně. Tak, co teď? Eye color, tak vzmu nějakou démonickou úplně, to vypadá hodně dobře.
Fyzík necháme takhle, ale dáme jí hodně starou. Bude to taková stará babizna hnusná. Možná čtyřku vymění ten obličej. Tohle to vypadá dobře, guys. Tohle vypadá hodně dobře. Tak, a teďka co? How did I miss? I'm seeing a hidden door. You lose. Too slow. Okay. Tohle vypadá dobře, je to ší, krásně. Nevím, co bych tady napsal. As a pact with a demon. Takže máme jako nějakou smlouvu s démonem, tak to tak celkem sedí. Musíme si ještě vybrat jméno, takže dáme nějaký random. Kami zní blbě, Maven. Maven zní docela dobře, ale už ho někdo používá. Iela, Kami, Maven, ježíš, to si toho moc vybrat nemůžu. Serenrea, Iela, Kami, proč tam vám furt ty stejný? Boha jeho, to nemám úplně moc možností, koukám. No tak necháme Iela, můžu si dokonce vybrat i Family. Riversová, no tak to zní hrozně. Reedová, dobře. Reedová zní celkem dobře, finish. Tak, paráda. Takže už jsme si vybrali dvě postavy, vidíte, že tam opravdu je těch jako možností fakt hodně, díky těm datadiskům, který tam přibyli. Takže jsme si vyzkoušeli aspoň dvě takhle vytvořit. Já teda zkusím vytvořit novou adventure. Vezmeme si úplně takhle nový slot a teďka si tady musíme navolit, jaký ty postavy si sebou vezmeme. Takže já tady vezmu... Co bych tady vzal? Vezmu toho Daraka určitě. Můžu zvolit víc? Nemůžu. Vezmu toho Daraka, jo takhle. Vezmu toho Daraka, vezmu tu Jelu. Tak, paráda. Co bychom vzali ještě dál, guys? Hector Ross, Sorcerer Child, to je taky Sorcerer, to se nám asi úplně hodit nebude. Tady je Barbar, tak Barbara bychom si mohli vzít. Preka, dobře, ať máme nějakého bojovníka dopředu. A ještě bychom si mohli vzít... To ne, to byl takový ten divný týpek, to jsme měli minule. Nebo to byla vlastně tahlesta, to byla ta naše rogue borka, ta nebyla úplně moc dobrá. Sellsword Ranger, střelec. No já nevím, no guys, možná klerika, až jsme nějakého léčitele a trošku vydržel. A nebo toho paladina, ten paladin byl hodně dobrý minule. Víte co, vezmeme si paladina. Vezmeme si paladina, budeme mít dva jakoby borce dopředu a podpoří je zezadu tady tenhle ten takový poloviční možná léčitel druid a ještě do toho takový démonická paní prostě, která to tam bude sekat doufám nějakýma ohnivýma spilama časem. Tak, teďka tady, jaký máme možnosti, guys? My tady máme možnosti, že si tady můžeme vybrat story mode, což je takový hodně jakoby easy pro ty začátečnický hráče. Máme tady Explorer, takže tam jsou nějaký jakoby větší možnosti nějakého kombatu, autentický, tak jak bys to mělo hrát, podle prostě pravidel dračáku, pak nějaký scavenger, to je pro ty hráče, kteří jsou už jako fakt hodně daleko, a potom je Cataclysm, což je absolutně jako nejtěžší obtížnost, budeme hodně umírat, hodně prostě zkoušet a tak dále. Já zkusím ten kataklizm schválně, uvidíme, co to znamená. Tak, pak tady máme možnosti Iron Man mod, což v podstatě, že můžu hrát jenom s posledním savem a všechny předchozí savey jsou zničený. Což znamená, že když mi umře postava a hra se mi uloží, tak můžu už prostě jenom od toho saveu hrát. Takže já to zkusím. A potom tady máme skip intro, takže skip intro určitě, kdybyste chtěli vidět intro, tak se ho pusťte v předchozích dílech, guys. Tak, takže vidíte, že máme opravdu hodně velkou šanci, že umřeme v prvních 10 minutách hry. Dáme si to takhle, nastavíme si, jakou chcem brightness a začíná nám kampaň, přátelé. Každopádně, tohle z toho bude pro dnešní díl všechno, tenhle ten díl je takový jenom intro a fakt jenom takový popis těch novinek a takový jako seznámení, já sám jsem si to moc nenaštudoval, jenom jsem se na to chtěl podívat, ale od dalšího dílu už budeme hrát fakt tuhle tu kampaň, budeme se hodně snažit, takže pokud byste to chtěli vidět, tak hoďte na ty videa lajkose, hoďte tady ten odběr, ať vám to neuteče a my se uvidíme teda u prvního dílu, tohle to nazvu spíš jenom nějaký jako intro nebo nějaký obecný pokec, guys. Tak jo, mějte se fanfárově a u dalšího dílu čest.